My jsme tady u nás v Maringoce a je tady s námi. Jak můžete vidět? Ano, přímo na obrazovce, jak můžete vidět. Ano. Dobrý den. Tak to je Ivetka Dušková. Ano. Ahoj. My máme moc velkou radost, že jsi za náma ještě přijela. A já mám ještě větší. Než máme venku malýho, tak je to moc hezký, že jsi takhle našla ještě čas a máme z toho prostě radost, protože víme, že jsi sedminásobná babička a máš toho prostě strašně moc. Ano. O tom všem si dneska budeme povídat. Ano, takže tak. Děkujeme. Víme tak jako velmi zvláštně, že se Marek občas podívá jako na ten telefon, co je novýho a tak, a říkáme jakoby, co je novýho. A teďka je hodně novýho, co se týče válek ve světě. Počkej, to jsem ti neříkal, že jsou války, nebo říkal jsem ti, jo, říkal jsem ti to. První informace, hele, když se zbudím, tak hned ju mám. Počkej, to zase vypadá tak jako, že já takové. Mě by zajímalo, Ivetko, Marek si tady s tebe v tom minulém povídání dělal srandu, že nepoužíváš technologie, máš tlačítkový telefon a tak. Tak ale věřím, že Jarda ti to určitě taky řekne tady ty informace. Ale Jarda má taky tlačítkový telefon. Takže my nic nevíme. My si žijeme ve světě, kde nic nevíme. Ne, rozumím. No, mě by zajímalo, co na tohle říkáš a jak, víš, jako ten celkový mindset toho, že, nebo ten celkový přístup toho, že jsme vlastně v 21. století, že tady řešíme jako lásku, jak se lépe chovat ke zvířatům a tak dále a přitom pořád hlavní... Stojíme a střílíme na sebe. No, tak to víte, že vím, že tady jsou války. Mně to přijde jako velký nesmysl. Velký nesmysl, jak jsi řekla, 21. století a my zase znovu prostě si vezmeme tu pušku a jdeme střílet. Jo? Dokonce jsme k tomu vyzýváni, jakože by to měla být hrdost a čest jít tady něco bránit. A já si vždycky říkám, a to jako nikdo nečet Hemingwaye, nikdo nečet Remarka, a tak nebo Čapka, jo. A tak si říkám, to jsme na to všichni jako zapomněli, nebo co blbnem. A teď znova si budeme říkat, že ve jménu čehosi je dobrý se jako nenávidět a zabíjet se. A přijde mi to, že jsme se pomátli. Že prostě je to opravdu nějaká jako pomatenost. A jestli to někdo nám jako našeptává, jo, jestli ta myšlenka prostě toho, že je ve vnějším prostoru nějaký nepřítel, proti kterýmu máme bojovat a kterýho máme zabít a zneškodnit a zničit, takhle to přece není. Jestli je nějaký nepřítel, tak je v nás. Je to naše nenávist. Naše válka tam uvnitř. A dokud každý z nás si jako nevyřeší tu válku a tu nenávist v sobě, tak asi ty války budou. Já to beru jako zrcadlo. Jako zrcadlo toho, co se děje v nás. A tak jako je ta metoda hoponopono, že když chci něco změnit v tom vnějším světě, tak musím proměnit to samé v sobě. Tak to tak jako i v sobě zkoumám. Si říkám, tak je to nějaká výzva pro nás, pro lidstvo, aby jsme si jako uvědomili, že my jsme ta jednota, to jedno vědomí. A že ve chvíli, kdy nenávidím toho druhého a chci zabít toho druhého, tak ale nenávidím sebe. Nenávidím život v sobě. Protože on je ten samý život jako já. A to je asi nějaký úkol, aby jsme tohle to prostě pochopili. A v tu chvíli nemůžu vzít a říct, tak ten se mi nelíbí, tak půjdu a prostě useknu mu hlavu nebo ho zastřelím nebo tam hodím nějakou pumu. Teď jsme jak blázni. Mně to přijde úplně zcestný.
A já jsem teďkon vlastně, že jo, já miluji Matušku, Valdemara Matušku už od dětství. A on má krásnou písničku Krysař, kde se taky vlastně zpívá jako o tom, že vy říkáte čest a vlast a mír, ale přitom myslíte krev a zabíjení a nenávist. Jo? A jako, jestli je to něčí záměr rozpoutávat prostě v lidech ty, aby se proti sobě postavili. Teď se proti sobě postavil bratrský, jakoby bratrský národy, že jo? Jo? Jestli je to něčí záměr a my tu hru jakoby hrajeme a máme si uvědomit, že přece ne, ne, nemůžeme se nechat takhle proti sobě navzájem poštvat a teď kdo z toho má ten užitek? Zbrojařský průmysl. A kdo vlastní ten zbrojařský průmysl? Tak jako buďme chytří, ne? A řekněme si pro Boha, koho to živíme. Jenom proto, že se mi tenhle ten nelíbí, tak půjdu a zastřelím ho. Pro Boha. Tady mi to teďka naskočilo, že já jsem četl někdy nějaký článek o tom, jak imperialistické Rusko prostě se snaží dobývat jako Západ, že to Ukrajinou nekončí, že se máme bát, že pak po Ukrajině půjdou jako... Přečetl jsem si pak jako výroky těch vrchních představitelů toho Ruska a úplně mě trošku zamrazilo, protože jsem se pak podíval třeba o 40 let zpět jako do historie a tam zase bylo imperialistická jako Amerika a vlastně pořád se to vlastně narrativy se používají vlastně úplně stejně, akorát je používá teďka jako jiná strana. Ano, a úplně mě jako opravdu mě zamrazilo a říkal jsem si, tyjo, jako, že nám to nedojde. Ale teď to bylo vždycky, vždycky se jako bojovalo ve jménu něčeho. Ve jménu Boha, víry, vůdce, vlasti, cti. Vždycky, ale vždycky to byl nesmysl. A ti obyčejní lidi nechtějí bojovat. Tak ať si to rozdají ty, já jsem si říkal, tak ať se udělá ring. Jo, jak to bylo? A ať tam jdou ti politici, kteří si to tolik přejí, tak ať tam jdou bojovat. Teď indiáni tam bojovali náčelníci. Mm-hmm. Tak ať se sejde tenhle náčelník, tenhle politik s tímhle politikem a ať si to rozdají, teda když to chtějí. Ale ať tam neposílej ty mladý kluky. Mm. Teď ty můžou žít přece úplně jiný život. Ty mají tady mít rodiny, mají se milovat, mají mít děti, mají žít, mají se radovat a poznávat život. A ne ten život ukončit. Teď kolik už těch mladých kluků zemřelo. Teď co to posíláme do toho prostoru za strašnou zprávu? Že jako lidstvo jsme úplně vyšinutý, úplně jsme zmagořili, že tohle to zase opakujeme a děláme. A takový ty výmluvy, že když jako se nepostavíme něčemu, tak já si myslím, že to fakt jako neplatí. Že prostě kdyby opravdu tady byl někdo z těch politiků jako fakt jako nějak jako schopnej a měl určitou, byl určitá jako prostě persona a to, tak já si myslím, že se domluvěj. Ale tady se někdo prostě domluvit nechce. Nebo mně to tak připadá. Že vlastně tady nejde o to, aby se ty lidi domluvili. Tady jde o to naopak, aby jako se ten svět rozdělil a aby se furt jako bojovalo. A jestli je záměrem jednak ty peníze, jednak moc, jednak snížit populaci, já nevím, jak se ta hra hraje, já nevím, kdo s kým, proti komu, já to nevím, fakt ne, ale to, že je to celý nesmysl, to vím. Jako matka, babička, prostě mně to přijde, pardon, blbost na entou, jako zabíjet se prostě je blbost. To mi nikdo neřekne, že no ale Ne, odvaha a čest se dá prokazovat jinak. Se fakt nemusí prokazovat tím, že vezmu flintu a půjdu někoho zabít.
Mě nejvíc na tom šokuje to, když takhle jako my mluvíme, že mluvíme podobným tónem jako ty, akorát ne takhle jako veřejně, ale tady v té Maringoce se říkáme, že to celý jako postavení na hlavu, jako proč bychom měli, jako, co to tady jako je za nesmysl, tak proč obě dvě strany, ať je to levá nebo pravá, nebo černá, nebo bílá, prostě by měli přestat jako válčit a, domluv, a poslat si tam jako navzájem jako ty hlavní, ty, že jak je v tom filmu, jak se, čím to je, šíleně smutná pohádka, princezna. Pohádka, šíleně smutná jo, princezna. Kujme pikle, takže kujme pikle. Takže jenom, když takhle my mluvíme, vlastně, hele, my chceme jako normálně jako přestat jako tady poslouchat tady tuhle tu notu, tak já se obávám, že tady vznikne pak takový to, jakože ty jsi ten dezolát, anebo ty jsi ten chcimír. A mně to jedno. jako chcimír pro Boha. No ano, chcimír. A co jako, to je nějaký sprostý slovo, nebo jo. Já jsem přemýšlela i existuje od Williama Shakespearea, nádherná hra Romeo a Julie. Capuleti, Monteci, jo. A komu fandíme? Capuletům nebo Montecům? Co pak, jako tohle je nějaký fotbal? Nebo co pak válka je fotbal, abych fandila jedné straně a druhý ne? A má snad jeden život větší cenu než ten druhý? Jo. A kde ten konflikt u, a mně se to líbí, tahle ta hra, protože ona není jenom o tom, že se zamiluje Romeo a Julie, ale ona je o tom, že nedohlídneme, kde začal ten konflikt mezi Monteky a Capulety. Jo, každý si to nastavíme jinak, ale oni zabili Parise, ale oni zase zabili Tybalta, jo, a teď prostě, teď se to tam jako hrne, kdy to vlastně jakoby začalo, to je jedno. Ale musí se to zastavit. A nezastaví se to. A kdy se to zastaví? Ve chvíli, kdy zemře jediný potomek Monteku, Romeo, a jedinej potomkyně Capuletu Julie. Oni zničej svoji budoucnost. Ten život. To, co v nich pokračuje. Ty děti. Jo? Musí umřít Romeo a Julie, to znamená vymře rod Monteku, vymře rod Capuletu, aby si uvědomili a tam teprve nad hrobem těchto dvou dětí se smíří a uvědomí si, co to je za blbost. Furt takhle mezi sebou válčit. A to je, to když pochopíme, tak to přestaneme hrát. Jo, protože vždycky je někdo, kdo ti řekne, no ale hele, tamhle ty, podívej se, co tam udělali tyhle ty, a co udělali tyhle ty, a pak ty udělali zase tohle, a ty udělali zase tohle. A kde se to dobere, musí se to prostě zastavit. Jo? To neznamená, že se třeba na to zapomene, jo, nebo jo, pak ano, dobře, vyšetřej se, jo, já, ty třeba, když se dějou nějaký jako zvěrstva, ale oni se bohužel dějou na všech stranách. A to je to, co prostě ve chvíli, kdy suneme do toho společného prostoru, do toho společného vědomí, to je strašná zátěž jako pro to lidstvo. Protože to odpuštění a to, aby to je, to pak bude obrovský úkol, jako tohle to všecko jako umět odpustit. Ale odpustit znamená pustit od sebe, prostě říct si, my jako lidstvo přece musíme jinak. Teď tu nejsme přece proto, aby jsme se zabíjeli. Nebo nám to někdo namluvil, že to tak má být? Aby se jako lidstvo nepřemnožilo, nebo jo, i takovýhle teorie. Ne, říkám, jako matka, babička, prostě nemůžu souhlasit s tím, že se mají lidi zabíjet, nemůžu. I kdybych stokrát byla nazvaná, já nevím čím, je to jedno, jako jo, to je jejich problém, ne můj. Takže takhle, no. Mě by zajímalo,
když si představíme, že by třeba nějaká takováhle situace nastala i u nás, nedej bože tady ustrašili třeba s tím rukováním a s takovými věcmi, nebo i s nějakými dalšími smrtelnými lítajícími vzduchem cosi, tak co podle tebe s tím může rozumnej, normální člověk, který ví, o co jde, že to je nějaká hra, co s tím může udělat? Myslíš, že má cenu třeba někam jako utíct do jiné země, nebo prostě zůstat tady nějak víc tím systémem, protože přece jenom si toho za svůj život taky hodně zažila, že jo? Tak. No, ale takovýhle situace, já jsem se nikdy jsem si nemyslela, že bych se tohodle toho dožila. Mm-hmm. Jo. Já to asi pouštět jako nechci, tuhle tu představu. Jo, já tu pozornost, já chci věřit tomu, že ve chvíli, kdy tomu nebudu dávat tolik jako tý pozornosti a nebudu živit v sobě nějaký strach z tohohle toho, tak věřím, že to nepotřebuju zažít. Jo? Nevím, samozřejmě, ale jo, asi třeba, když by hrozilo nějaký velký nebezpečí, možná bych třeba i odešla, třeba s rodinou, jo, že asi bych se nevystavovala. Ale já věřím, že tohle to není jako můj osud. Že už to nenastane. Nenastane. Já věřím tomu, že to nenastane. Tak dneska že se to taky vede taky trošku jinak, že jo? No. A ve chvíli, kdy si fakt jako lidi uvědomí, že to je ta hra a že ji hrát nemusí a že když prostě se napojí na tu jinou energii toho tý spolupráce a toho souznění a toho, že každá lidská bytost tady na tom světě má právo žít a že ta nenávist je vždycky odrazem mě samotný a ve chvíli, kdy já začnu jakoby milovat ten život, tak nemůžu nikoho nenávidět. Jo, i kdyby, jako, tak tam je to, to neznamená schvalování nějakých zvěrstev, jo, to vůbec ne, ale pochopení, že tím, že já udělám to samé zvěrstvo, takže tím něčemu zabráním. Tomu nevěřím. Jo. A já třeba řeknu příklad Přemysla Pitra. To byl člověk, duchovní člověk, kněz, který působil před válkou, za války i po válce. Před válkou nechal postavit dům na Žižkově, Milíčův dům, což byla taková jako takový dům dětí, kde se kluci učili třeba s nástrojem a učili se se dřevem, holčičky se učili šít. Prostě byl to takovej pro chudý žižkovský děti. Za války pak pomáhal židovským dětem, nosil jim jídlo, jo, pomáhal prostě rodinám židovským a byl dokonce předvolán gestapem k výslechu. A on si už zbalil věci, teda, že bude zavřenej, že jo, tak se s tím jako smířil a přišel tam, byl u výslechu a když mu položili otázku, proč jako pomáhá těm židům, když je to zakázaný, a on řekl, z pochopitelného lidského soucitu. A v tu chvíli nastalo naprostý ticho. Ten gestapák na něj asi prej minutu koukal a pak řekl, můžete odejít. Jo. A to je ta cesta. Já si myslím, že ta cesta bude ještě poměrně malinko, ještě trošku malinko do kopečka, protože strmější, protože přece jenom vlastně, když to takhle poslouchám a vnímám, tak se nemůžu ubránit toho, nemůžu se ubránit toho dojmu, že vlastně všechno, co se děje teď, tak je
odrazem nás. Uh-huh. To znamená, i to geospolečenský a tady kolem nás, tak vlastně je jenom na úkor toho, že, nebo na základě toho, jakým způsobem my smýšlíme. Uh-huh. A to, jakým způsobem vlastně my smýšlíme a co všechno jsme schopní dovolit, uh-huh. tak se to vlastně potom děje. Uh-huh. Takže podle mě se toto musí odehrát, abychom mohli potom následně postoupit o další hru, další level třeba nahoru. Ano, souhlas. Podle mě je velmi důležité ten vliv, který máme od dětství, samozřejmě už to, s čím jsme tady přišli, ale i to prostředí, ve kterém se nacházíme. A já vím, že ty jako ředitelka divadla Kampy, nebo divadla Kampa, tak se tam taky snažíte, že jo, edukovat, vzdělávat, vychovávat, navádět ano, přesně tak, děti, popřípadě i dospělé, protože hrajete spoustu pohádek, tak jestli bys nám v návaznosti na to, o čem jsme se tady jako negativním bavili, tak teď to hodit do toho druhého opaku, vlastně co pro to člověk může udělat a co konkrétně děláte třeba vy. No, tak já miluju pohádky, protože pohádky jsou moudré, je v nich, a je v nich přesně ten vždycky ten jakože záporák a kladěz, a je tam nějaký konflikt, který se musí jako překonat, a pak je tam ten happy end. Takže proto miluju pohádky, protože věřím, že všechno dobře dopadne, proto i ta naše doba určitě dopadne dobře. A v těch pohádkách jsou vlastně zakódovány ty principy toho průběhu života. Jo? To, s čím se v tom životě vlastně setkáváme. A skrze pohádky se dá dávat i návod na to, kudy jít, jak žít. Jo? A ať už je to třeba ty pohádky o těch čertech, že jo? Upsání té duše. Jako chceš mít něco? Chceš mít nějaké výhody? Upiš se mi. No, čem je dnešní doba? Upisujeme duši ďáblu. Jo? Chceš tohle, chceš tamhle to, ale musíš něco tady za to dát. Jo? My máme představení, které se jmenuje Děvčátko Momo, a je to podle Michaela Endeho Děvčátko Momo a ukradený čas. A je to příběh prostě děvčátka, který nemá minulost, že nemá rodiče, nevíme o ní nic, ale má úžasný dar, že se před ní lidi otvírají a jsou tací, jací doopravdy jsou. Jo? A ona nikoho nehodnotí, ona se na vás jenom tiše dívá a vy cítíte, jak moc vám rozumí, a pak se tady v srdci něco uvolní, to jsou už repliky z představení, a vám už se vůbec nechce hádat, ale smát. A ty šediví muži, to Michael Ende byl genius. Já ještě než to celý začalo v tom roce 2020, tak jsem ty šediví muže brala trošičku jakoby jinak, jako opravdu ty pohádkový prostě postavy, který jako prostě kradou lidem jejich čas. A pak jsem si uvědomila, že oni tu jsou. Oni jsou skuteční. A ty zloději toho času, to jsou ti zloději té pozornosti. Té naší radosti. Jo? A oni i říkají, nejdůležitější je, aby si nikdo našeho počínání nevšiml. Nenápadně se vřadit do společnosti a postupně krást jejich čas. A jak to chceme provést? Velice jednoduše. Ale lstivě. Prostě lidem namluvíme, že musí šetřit čas. Protože čas, to jsou peníze. Jo? A najednou, co nám krade čas? Všechny ty technologie. Teď nám to šetří čas. Dejte si QR kód, udělejte tohle, udělejte tamhleto. Jo? Ale přestože máme všechny ty technologie, tak my ten čas nemáme. Na ty důležité věci vlastně čas není. Čas na to se zastavit. Někomu pohlídnout do očí, někoho vyslechnout. Být s ním úplně jen tak. Sednout se jenom bejt.
Nic, nic nechtít. No neumíme už furt. Furt to tak jako... Pojď, rychle. To musí být, to je moc dlouhavý. To musí být rychle. A kam tak spěcháme? K té smrti? Vždyť tím životem pojďme ho zastavit. Pojďme zpomalit. Pojďme zase dělat ty věci doopravdy. Vzít ten nůž a vyřezat. Vzít tu látku a ušít. A to je to, co je nám neustále jako vlastně, jo, ta rychlost, ta efektivita. A když děláme čím dál ošklivější věci, čím dál rozbitelnější věci. Věci, které... Jo, ten můj děda, on dělal všechno jakoby pomalu. Jo, třeba můj otec, který je takový jako zrychlený, tak on, no, děda dělá dobře, ale dělá pomalu, oni restaurovali nábytek. Ale já jsem se na něj tak ráda dívala, když něco dělal. Protože to bylo neuvěřitelně uklidňující. A mě to dávalo takový pocit jako bezpečí. Než když se díváš na někoho, kdo rychle teď tady, no, tohle to je zbytečný, to takhle jenom udělej. A proč? Co z toho života zbyde? Spěch? A ty šediví muži nám to namlouvají. Čas jsou peníze, rychle. Tam i ta jedna postava Gigi, že jo? Který strašně toužil být slavný, jo, a to písničkář, skládá písničky. A on pak tý Momo říká, Momo, protože Momo je u mistra času, mistra hory, který chrání před těmi šedivými muži. Protože Momo má dar otevřít i ty šedivý muže. A najednou ona se setká s jedním z těch šedivých mužů a on jí to prozradí. Krademe, ale veškerý čas, který ušetříte, je pro vás ztracený. My si ho přivlastníme a uložíme do konzervačních trezorů. Potřebujeme lidský čas. Bez něho umíráme hlady. To je tak přesný. Já když to teď hraju, tak si říkám, to má v sobě takovou sílu a takovou, jako úplně to najednou vnímám jinak. Jo? A ten Gigi právě pak říká, prodal jsem šedivým mužům všechny svoje písničky, ale oni chtějí furt další a další. A tak jsem prodal i tu, která byla jenom pro tebe. A Momo říká o princezně Momo a princi Girolamovi. A on říkal, no, už jsem jim prodal všechen svůj čas, ale žádnou radost mi to nepřináší. A to je to, že najednou a radost to nepřináší. Možná to je i ten důvod toho, proč spoustu těch zpěváků, frontmenů různých kapel, ať je to nebudu teďka vlastně jmenovat, ale spáchá sebevraždy, že jo, nebo umírají, protože vlastně se necítí být šťastní i přesto, že dosáhli určitého úspěchu. Že možná ztratili tu duši, no. Tak, přesně tak. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc a to je, Iveta Dušková je herečka, je to ředitelka divadla, ano. Je to maminka, je to babička, píšeš hry, tak kde vlastně, ke který týhletý roli, co tak můžeme nazvat, tíhneš teďka v tuhle chvíli vlastně nejvíc? No, jako já teď cítím takový jako sklidnění, že teď třeba nic nepíšu, ani nic nerežíruju, hraju, což mě naplňuje. A spíš tak jako by vyčkávám, co mě teď ten nový prostor, kam jsme se s divadlem přestěhovali do Holešovic, do divadla na Maninách, co mi přinese. No, já jsem hrozně ráda ta babička. Mně to přijde takový, jako cítím, že
ty děti, nechci teď říct, jako že mě potřebujou, ale mám touhu jako jim ještě dokud můžu něco předat nebo být s nima, protože si myslím, že tahle ta doba je o tom ty děti vlastně ochránit právě před těmi šedivými muži, který jim skrze všechny ty technologie, hlavně ty mobily, to je fakt tragédie, no. Tak jim vlastně berou fantazii, berou jim schopnosti, berou jim tu zvědavost, berou jim spontaneitu, berou jim vlastní názor. Jo, je to opravdu droga, která je stravuje, která je ničí. A tak jsem si říkala, že bych chtěla, aby... A teď jsem si třeba i povídala s vnučkama, které jsou už starší, jo, Táničce bude 19, Violce 15. A tak jsme si tak jako povídali, samozřejmě mají ten mobil, Táňka sice si na čas pořídila, minule jsem to tady říkala, ten tlačítkovej, ale má i tenhle ten a to. Ale překvapilo mě, když jsme si povídali i o téhletý době, jak ji vnímají a tak, tak vlastně mě překvapili, jak docela jako vyspělí a dobrý názory mají, což mě tak jako uklidnilo, říkám, jo, nemusím mít o ně strach, no. Takže bych se chtěla jako bejt s těma vnoučatama, no. Čekáme už 8. tak jich mám hodně, to rozpětí je veliký a no. A no, teď jsem spíš jako ta babička herečka, no, že najednou to psaní, i když píšu pohádky, píšu knížku pohádek, nebo pokouším se napsat právě pro každýho z vnoučat, abych chtěla mu věnovat prostě pohádku. Hezky. A tak uvidíme, jestli z toho něco bude nebo nebude. Vždycky, když se bavíme o těch hrách a vlastně o tom, co hraješ, nebo tak se ti vždycky rozjiskří očička, jo? Že tam je vidět opravdu prostě změna. Víš, jako, že to jo, je jako, jo, že jo, to tam... Jako... Jo. Já ráda hraju, no. A teď jsme zrovna taky hráli Dědečka Ogeho pro puberťáky a Dědeček Oge, to je přísná, to je tajga, že jo, Sibiř, prostě domorodci. A tam je, jako, ta příroda je přísná, jo, na to, aby prostě ty lidi přežili v té přírodě a to tak museli opravdu dodržovat určitou kázeň. To nebyla taková, jako, jak bych to řekla, rozcapenost, kdy tohle nechci, tamhle to nechci, to se mi nelíbí, jo, tam opravdu ten řád byl, ale ten přirozený, ne řád tý své vole někoho, ale řád tý tajgy, tý přírody. A my, když to hrajeme pro ty děti, protože tam jsou ty postavy duchevěký, tak podle toho prostě, jak ty děti reagují, že jo, a když tam do toho začnou takový jako vtipný glosy posílat, tak já díky tomu, že tam hraju tyhle ty přísňáky, tak vždycky se tak na ně jakoby zadívám a v rámci, jako, nebo v té roli prostě jim řeknu a teď budete sticha. Jo, a teď tak jako do nich to tam jako pustím, oni chvilku ale stichnou a naslouchají. A to mě taky baví, jako, jo, když ne je napomínat nebo jako hystericky tam, ale zkusit jako jak ta autorita jako funguje, no. A já si myslím, že oni hodně touží po autoritě. Po tý ale, který můžou důvěřovat a která jim dá ty bezpečný mantinely. Jo? Tak to je moc potřeba. Protože teď se to tak divně rozvolnilo, jo, jako kdyby se vždycky jako vzala dobrá myšlenka, ať už je to třeba, že jako by děti máš brát jako sobě rovné, ale vytvořilo se z toho ad absurdum, jo, že najednou se to úplně jako vyhrotilo do toho, že můžou všechno. A že se musí akceptovat všechno. Chybí nějaká ta jakoby rovnováha a ten zdravý rozum,
Jo, že se... Ale možná jo, možná se to má všecko úplně jako rozklížit totálně. Jenomže já cítím zodpovědnost za ty děti. Jo, že jako zase... Dobře, no tak se můžeme všichni rozklížit, všichni se tak jako chaoticky, prostě dekadentně rozpadnou. Nevím. asi stejně pořád budu mít před očima toho mýho dědečka. S tím to je blbost, co děláš, no. O to jsme si hezky povídali minule, takže no, kdyby to, koho by to zajímalo, tak se může podívat i na minulý. Mě tam jenom zaujalo tady na tom tvém povídání, o jaké máš třeba reakce, jestli se dozvídáš o těch puberťáků a celkově o těch mobilových dětí vlastně, tak jaký máte reakce na, na představení? No, když ty děti vlastně zaujmeme, nebo jako, oni třeba do toho i jako někdy i tak jako to glosujou, ale většinou třeba na, jako třeba na dědečka Oge máme opravdu, že ty lidi, že ty děti potom jako vejskají, že se jim to hrozně líbí. Oni vlastně tomuhle tomu mystičnu a té tajemnosti, oni to milujou, oni to chtějí. Jo? A pak i odezvy, že se jim to moc líbilo a že prostě tomu někudy rozumějí. A já si myslím, že to mystérium toho života, který měli, mají ty domorodci, že jo, tak to potom ty děti strašně toužejí. Teď já znám i sebe. My jsme v 15, jako ještě, nevím, ve 13, 14, ještě v 15 jsme běhali po hoře Doubravka, jsem z Teplic, bydlela jsem na sídlišti Šanov a nahoře byla hora Doubravka se starým zborceným hradem, se skalama a my jsme tam běhali prostě, hráli si na indiány, stavěli si bunkry, hledali jsme tajný chodby. Jako, a to bylo, to jsme milovali prostě. To, jako já si myslím, že ty děti touží po tom dobrodružství. Jo. A oni ho hledají v té virtualitě. A tam ho nezažijou, jo, nebo v těch hrách, že jo. Ale zažít to doopravdy. Postavit si prostě bunkr, přespat někde v noci. Rozdělat oheň, uvařit si jídlo. Teď to bychom měli zažívat, tohleto všecko. A ne jenom prostě chipsy, kola a čumět. Mě by to nebavilo. No, takže no, tak se mi líbí ty mladší, kteří ještě nemají ty mobily a kteří ještě to baví tohle. To, že, babi, chyť mě, babi, já se ti teď schovám, jo, chytej mě, hledej mě. Tak to mě baví. Samozřejmě asi nejsem jediný, kdo zaregistroval, že divadlo Kampa se přestěhovalo na Maniny. Myslím si, že třeba lidi, kteří nás sledují, tak určitě jakoby to třeba ví, ale nemusí vědět, z jakého důvodu vlastně to proběhlo. No, to bylo ze zjištného, nebo zjištného. No prostě obec Sokolská, která vlastní malé Nosticovo divadlo, tak po těch letech, my jsme tam vlastně už od roku 2009, ne, že bych byla, já jsem byla až od roku 2014 ředitelka, ale od roku 2009 jsme tam už začali hrát a obec Sokolská nám to tenkrát nabídla za velmi dobrých podmínek. To divadýlko je malý, nemělo ani záchody, nemá záchody pro diváky, takže jsme tam měli dva záchodky pro diváky, pro herce, pro personál, jo, bylo to takový spíš prostě pionýrský. Ale prostě na krásném místě, to divadlo má v sobě takovýho ducha, že jo. A nám se tam hrálo dobře, dělali jsme hodně představení komorní, nablízko, jo. A byla jsem i ráda, že pod tím Sokolem jsme, protože jsem měla pocit, že ty její hodnoty jsou z něj s těma našima hodnotama. No a když potom v lednu 2023 najednou přišli s tím, že teda je pomalu jako okrádáme, že ten nájem je příliš nízký, až takovéhle jako slova zazněla, a že teda se to navýší,
No a když přišli s návrhem na navýšení, který bylo trojnásobný, tak jsem si říkala, toto divadlo nemůže utáhnout. A byla jsem dokonce i za paní starostkou Moučkovou a panem Tesařem, že jako vysvětlit jim, co děláme, že hrajeme pro děti, hrajeme pro mentálně postižený, hrajeme, máme představení pro autisty, máme představení s maminkama, kterým zemřeli děti. Já říkám, ale tady já ten lístek, jako kde, navíc pro 60 diváků, že jo, to divadýlko bylo malý. Já jsem říkala, já nevím, kdy mám generovat takovej zisk, jako abych vám mohla platit tuhle tu sumu. A jsem se odkazovala právě na hodnoty Sokola a na legionáře a tak jsem tak jako se snažila v nich probudit nějaký jako soucit s náma, nebo prostě jsem chtěla, aby pochopili, že fakt to nejde, že to je likvidační. No a tenkrát paní starostka Moučková se na mě tak podívala, říkala, paní Dušková, vy jste tak naivní. To už je všechno dávno pryč. My jsme tady sami ekonomové a ty peníze potřebujeme. No a ve chvíli, kdy jsme teda odešli v tom lednu a v únoru jsme se dozvěděli tu šílenou kauzu, že jo, která je teď medializovaná. To vy nevíte? Tak si to zjistěte. No Sokol, to prostě já teď nevím, jak to celé vyšetřování dopadlo, ale prostě tam jedna z jakoby z blízkých, jako sekretářka prostě paní starostky, zpronavěřila, já nevím, nějakých 50 milionů korun. Ano. A tam jsem pak pochopila větu, že ty peníze potřebujou. Tak je možná potřebovali na. No, tak jsem si tak jako říká, aha, tak takhle to bylo, no. Takže to bylo z finančních důvodů a tak jsme začali hledat prostě jiný prostor. Ozvala se nám Kateřina Dušková z Manin, taky Dušková. No, tak jsme přišli tam. Já jsem samozřejmě za to ráda, že jsme našli útočiště, ale není to jednoduchý, protože ten prostor je jiný než ty naše představení, které jsme dělali. Je víc jako to divadlo, což na jednu stranu zase prostě třeba je tam dobrá akustika. Mně se tam hraje dobře. Jo, já musím říct, že jako zase to tak jako vyžaduje jiný hraní, takový jako, že člověk se víc do toho pustí a ten hlas tak pěkně zní. Takže nemám s tím problém, ale není to úplně to, co bylo takový to komorní rodinný, kdy diváci měli pocit, že skoro jsou s námi na jevišti. A v únoru do poloviny března ta návštěvnost byla taková jako docela fajn. A teď teda musím přiznat, že nám to teda jako hodně kleslo. A my samozřejmě zkoumáme, kde je chyba. Jo, jestli bylo horko, jestli se divákům v tom divadle nelíbí, jestli nás nemůžou najít, protože samozřejmě i v tom virtuálním světě jsme se trochu ztratili, protože najednou my vlastně nejsme na stránkách divadla, nebo jsme na stránkách divadla Manin, ale máme tam jenom proklik na naše stránky, takže když někdo jde na stránky divadla Manin, tak si nás musí na lištičce najít divadlo Kampa, tam kliknout a pak se jim teprve objeví vlastně naše stránky a náš program. No a to možná někteří lidi třeba kliknou na divadlo na Maninách, teď tam kouknou na program a my tam nejsme. Jo, a už jsme možná ztracení. Samozřejmě, že divadlo na Maninách zase nechce, aby jsme byli v jejich programu, protože my jak ten program máme jako velký, tak by se zase oni tam v tom ztráceli. Tak teď jak vyladit to, aby jsme jako spolupracovali, ale současně ne na úkor jako toho druhýho, tak to taky teď řešíme. I ten prostor pro děti, protože tam není elevace, tak možná je to otázka, no, jak to bude dál. Takže teď tak jako spíš jako vyčkáváme, jestli ten prostor ještě jako by nám něco hodí, nebo nějak se tam něco jako stane, jak my ho můžeme podpořit, jak my ho můžeme vylepšit, co my tam můžeme jako do toho prostoru dát a jestli v něm zůstaneme, nebo jestli ještě na nás někde čeká něco jiného. Takže je to taková fáze takového jakoby očekávání a ladění se na to, co třeba má přijít. A já doufám, že jako ten
to, aby jsme mohli znovu jako tvořit a aby mohli vznikat nový představení, že to na nás ještě čeká. Jestli v tomhle tom prostoru, nebo třeba i někde jinde, to se uvidí. No. Hmm. Tak, ale věřím, že tak jako je tahle ta doba taková, tak i to divadlo Kampa prostě se určitě znovu chytí. No. Mě jenom napadá, že vy tohle řešíte vlastně už od minulého roku, že v roku 2023, doteď a stále je to vlastně taková trošku neuzavřená záležitost podle tvých slov, co v nich teda cítím, to musí být taky hrozně náročné, že? Je, takhle prostě je. Sebrat po tolika letech divadlo s živými lidmi, přestěhovat ho někam, zžít se. Je a já jsem ráda, že všichni ti lidé, že jsme to zvládli, jo? Že tenhle jakože jsme sebrali ty ranečky, sebrali ty kulisy, sebrali ty kostýmy a i jenom to přestěhování se bylo jako, beru jako dobrý počin, že jsme to zvládli. Jo? A těm lidem jsem nesmírně vděčná za tu trpělivost, za tu obětavost, za tu píli práci, hlavně holkám prostě z produkce, z provozu, kostymérkám, všem těmhletěm prostě jsem strašně jako vděčná. A teď jde o to, aby jsme ještě, protože už to sebralo spoustu sil, aby nedošlo k vyhoření. No a ve chvíli samozřejmě, když by jako jsme měli plno, no tak to naplňuje. Ale když najednou je jakoby propad i ten divácký, tak samozřejmě si začínáme klást otázku, tak jako o čem to je, kde jsme, jo. Přitom víme, že ta naše tvorba je dobrá, jo, že ty pohádky prostě a i máme ohlasy od rodičů, že prosím vás, hrajte, to strašně teď je potřeba, aby to, co vy vytváříte tady v tom prostoru, bylo. Ale my zas potřebujeme, aby opravdu ti diváci přišli a podpořili nás, protože bez diváku se hrát divadlo nedá, jako jo, třeba na zájezd, jako my jezdíme hodně po zájezdech, teď jsme byli na Moravě, že jo, a tady jsou teda, ale tady musím, já musím Moraváky teda, já vás musím pochválit, protože vy jste takový publikum vřelý, vždycky nás tady pohostí, jo, máme tady občerstvení, kytičku na závěr dostaneme, jo, je to najednou jako, že člověk cítí, že ho tady chtějí a že ho ocenějí. Jo, Ivetko, já jsem moc ráda, že jsi to, nebo my oba s Markem jsme rádi, že jsi to takhle jako řekla velmi jako otevřeně, upřímně, natvrdo, že si s tím nebereš nějaký caviky a myslím, že to je dostatečná výzva pro všechny, koho zaujalo cokoliv z toho, co jsi říkala, tak ať se přijdu přesvědčit, podívat se. Třeba si řeknete, to je blbost, na to už příště nepůjdu. Jo. Kdybych měl být, jsem tvůj potenciální divák, ano. Nebo jsem potenciální jako člověk, který chodí do tvého divadla. Uh-huh. Na co bys mě jako nalákala třeba? Kromě teda té Dušeka samozřejmě. No, jednak tak a miluješ pohádky? Já mám rád pohádky. No tak na všechny naše pohádky. Na všechny naše pohádky. Že jsou fakt jako krásný. Já si myslím, že máme jako, je tam živá hudba, živí herci. Vždycky to má jakože i dospěláci. Dokonce teď jsme měli na Malýho stroma, tam přišli 3 dospěláci, jenom bez dětí. Jo, škola Malého stromu. Ty pohádky, já jsem na ně hrdá. Opravdu jsem na ně hrdá a myslím si, že se nemáme za co stydit, že jsou krásný. A ty večerní představení, když už se přijde na pohádky, tak ty večerní představení jdou v podobném duchu a jsou to pohádky pro dospělí. Jo. Vždycky i ta Anna Karenina, která je tragédie, tak si myslím, že v sobě má jako velkou katarzi a je to velký přitakání životu. Nebo Pošeptej mi to znovu, Harolde. Jo. Chodorovský. To je v téhletý době, Chodorovský, Mysterium zrození. To je, tam je ta slavná věta, kterou by si měli lidi neustále opakovat. Jestli Bůh není zde, pak není nikde. Právě tento okamžik je dokonalost sama. A tuhle tu větu, když pochopíme, tak už nemusíme nic studovat. Tak už to všechno víme. Ale pochopit je náročný. No.
opět dostáváme se k tomu, že lidi, kteří sledují hovory ze země, tak můžeme říct, že některý z nich sledují třeba i na internetu, na YouTube divadlo Kampa a častokrát prostě na mě vyskočí na YouTube právě třeba Dušeka nebo Vizita třeba. Já teda osobně mám teda, mně se líbí ty Vizity, protože to je takový jako spontánní, je to je velmi jako improvizovaný, tam jsou tam fakt jako zajímavý bláznoviny. Takže tam si myslím, že jako Jaroslav je jako takový hodně jako že tam je jako hodně jako ve svým. A chtěl jsem se zeptat, protože člověk, když takhle to vidí a podívá se na to, jak to jako všechno frčí, jak se tam ty lidi smějí, jak je tam plno a prostě teďka vidí ty čísla na tom YouTube, jak to ty lidi jako sledují hodně, jo, tak by člověk řekl, že to je vlastně všechno jako skvělý, že to vlastně je super. Jak ty to jako ředitelka vlastně vnímáš? Protože ty tam toho seš, ty to vnímáš vlastně, že všechno, ty tam jedeš tu ekonomiku a tak, takže jak to tam jako je? No, Jarda vlastně začal dělat Dušika a i tu Vizitu jako na Kampě proto, aby nás podpořil. Jo, protože aha, samozřejmě ty dětský představení si na sebe nemůžou jako vydělat a už vůbec ne na provoz toho divadla. Mm-hmm. Takže musím tady říct, že Jarda je neuvěřitelný v tom, že prostě tu Kampu opravdu finančně, on si nebere žádný honorář. Jo. A všechny ty věci, které přicházejí skrze Dušika nebo Malou Vizitu, tak opravdu to jde na podporu vlastně těch našich autorských představení a těch dětských. On tu jako, nebo ty Dušeka a ta Vizita, tu Kampu vlastně a ty naše jako přenosy tu Kampu vlastně finančně držej. Jo, máme samozřejmě nějaký grant ještě od magistrátu, ale to zase jako není až taková částka. A tohle to v tom teda veliké díky a veliké díky samozřejmě všem, kteří nám jako podporujou a posílají. No. Ale tam jde spíš o to, aby i my jsme měli pocit nějaký jako smysluplnosti, tak naplnit i ty, protože Dušeka je fenomén, jo, je to něco, co lidi hodně zajímá, protože tam je po každý jiný host, jo, probírají se tam ty témata a myslím si, že to je hodně jako takový, jako, že to dělá osvětu, že ty lidi i nám posílají zpětné vazby, že jim to pomáhá, že si to pouštějí v nějakých těžkých situacích. Jo? Někdo naopak to zase hejtuje, že, jo? Že teda to je blbost a tak, ale tak to na to nemusí koukat, teď jako kde je psáno, že všichni musí všechno vidět. No. Ale takže ano, to je, ale není to, vlastně to není to úplně jako jenom tohleto divadlo Kampa, jo. A mně se právě i stalo, že třeba jsem někomu jako řekla, je, přijďte k nám do divadla na Kampu a my k vám chodíme na Dušika. Já říkám, no a nemáte děti nebo nechcete přijít na pohádky a vy hrajete i pohádky? A já říkám, no, my hrajeme i pohádky, jo. Takže někde asi dochází k nějakému, jako možná v nějaký propagaci, nebo já totiž mám hrozný problém, jako to nějak jako propagovat, nebo těm lidem říkat, jo, že mám pocit, že přece to vědí, ne? Ale oni to asi nevědí. Já jsem dokonce viděl i váš spot, kde vlastně říkáte, že divadlo Kampa není jenom Jaroslav Dušek. Ano. No, a to není nic proti Jardovi, jo, to samozřejmě Ježíš Maria, super. Ale no, kdyby chtěli ochutnat i z té naší tvorby lidi, tak bychom byli rádi. Víš, co mě jako zajímalo? Ty jsi tady uvedla několik jako her, nebo nějak to zmínila, ale je tam třeba nějaká konkrétní, nebo takhle, je tam nějaká konkrétní hra, která se podobá tomu, co se děje teďka třeba? Já si myslím, že to je ten Chodorovský. Mm-hmm. Chodorovský je... to jsem napsala, nebo zdramatizovala na motivy prostě týhletý knížky spolu ještě se Štěpánem Smolíkem, což je vedoucí souboru mentálně postižených herců UJETO, který jsem oslovila, jestli bychom spolu nevytvořili prostě společný projekt, protože ten Chodorovský, on napsal knihu Kdeže ptáče nejlíp pěje, a je to vlastně příběhy jeho rodových linií, jo, matky a otce, která prostě
z doby dávný, jsou to dějiny židů, dějiny světa. A v tomhletom jako rámci jsou příběhy jeho praprababičky, prababičky, babičky, maminky. A jsou tak fantasmagorický a tak jako na jednu stranu jsou tam jako fakt jako hodně drsný příběhy, tvrdý, až po takovou jako, jako poezii. Jo, on je Chodorovský, nevím, jestli ho lidi tolik znají, ale to byl opravdu, to byl surrealista, chilský autor, žid, který psal jednak filmový scénáře, jednak knížky, jednak byl takový performer a napsal i spoustu takových jako komiksů, filmy natočil, opravdu úžasný chlapík. A tahle ta knížka je i o tom vlastně, jak odpustit svým předkům a ze své rodinné historii vytvořit hrdinskou ságu. A je tam třeba scéna dědečka Chodorovského, který, aby získal jméno Chodorovský, tak jde na vojnu za nějakého polského šlechtice, jo, protože se jmenoval Lévy. A oni chtěli prchnout do Ameriky, ale nemohli tam jako židé, takže ta chtěli prostě jako získat jiný jméno, aby nebyli jako židé, aby je nepovažovali za židy. A on odejde na vojnu a na té vojně ho nutěj střílet. Dávají mu tu pušku a on řekne, že jako nemůže, jo. Padne tam na zem a oni jako, co to tady jako je za nemehlo, ten neumí ani střílet, tak víš co, tak budeš čistit latrýny a boty. A on tam začne čistit ty boty, ty latrýny, tu zeleninu. Ale protože to je duchovní člověk, tak to najednou začne dělat s velikou láskou. Jo? Boty jako musí být vyleštěný. Zelenina musí být krásně nakrájená. Latrýny jo, a všechno to, co dělá, dělá s láskou a vlastně jako uctění toho božství nebo toho života. A ono to působí vlastně tak jako trošku humorně, jo, protože on tam má takovou píseň, že jako ho to baví ty latrýny čistit a tohle. Ale je v tom zase ta obrovská moudrost, že všecko, co člověk dělá, jako celým tím životem a vším, vlastně je to uctívání toho života a toho božství kolem nás, v nás. A není to božství jako ten dědeček, který sedí někde na obláčku a my ho uctíváme. Ne. To je uctívání toho zrození, toho bytí, toho všeho tady kolem nás. Té přírody, těch rozkvetlých stromů. Lidí sebe navzájem. A tam ta válka prostě nepatří. Nebo patří, ale proto, aby jsme si uvědomili, že já mám zničit život, který jsem nestvořil, tak já to mám jako zničit? A potom je. A ten Chodorovský a končí to tím, že vlastně ať žijí naši předkové, démanty naší minulosti, ať žijí naši potomci, démanty naší budoucnosti. Jo, a ty rodové linie, všechno to pochopit. A znát to hlavně. Protože ve chvíli, kdy to poznáme, kdy to vidíme, tak přece nebudeme opakovat furt ty stejné chyby. Furt se točit jak křeček v kruhu. Pořád s tím samým. Protože to pochopíme. A pochopíme, že jestliže Bůh není zde, pak není nikde. Právě tento okamžik je dokonalost sama. A není? Je. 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 Takže... Takže tohle, no. Jo, a někdo mi řekne, paní Dušková, vy jste tak naivní, tady jsme sami ekonomové. No a co? A tak to má být? Máme být všichni ekonomové? A krást? Ne. My dva ti přejeme hlavně, ať ti chodí nový posluchači, noví lidé, obecenstvo. Děkujeme ti za tvůj čas.
že jsi sem přijela z takové dálky. Já ráda tím vláčkem jezdím. A já jsem se seznámila s úžasnou paní v tom vlaku. Povídali jsme si, já jsem jí vyprávěla o divadle a po těch 4 hodinách, co jsme spolu jeli, a ona jela z Prahy až do Valašského Meziříčí za dcerou, taky 7 vnoučat, takže bylo o čem povídat. A ona mi pak říkala, paní Rušková, já na vás, ona je z Loun, já na vás určitě do toho divadla přijdu. Tak jsem si říkala, i kdyby to byl ten jediný divák, kterýho jsem touto cestou měla nalákat, tak je to úžasný. Já doufám a jsem přesvědčená o tom, že jsme určitě nalákali víc. Víc hostů, včetně i nás, protože nás to taky za chvilku čeká a taky to není úplně jednoduchý najít třeba i nějakou hezkou knížku, encyklopedii nebo představení, které by nebylo na takové té straně, teď nevím vůbec, jak to říct, prostě se kterou nesouhlasíme, naši diváci mě určitě chápou, protože znají naše názory. Ano, ano, a je docela jako šafránu najít hosty, ale i knihy, i představení a tak dále, které by se shodovaly s nějakými našimi přesvědčeními a teoriemi. Takže děkujeme za to, že takhle hezky existujete, že to nevzdáváte hlavně. Doufám, že ještě ani dlouho nebudete. A jdem si uvařit něco dobrýho, ne? Víš co, já jsem se tě ptal ještě jenom úplně naposled, já jsem se tě ptal na to, v jaký roli se vlastně cítíš úplně nejvíc. A ty jsi to vlastně tady teďka jako odpověděla, že Ty prostě žiješ tím divadlem. Ty jsi prostě toho úplně plná. No. Tak jo. Jitko, ještě jednou děkujeme, měj se krásně a ahoj. Ahoj, taky moc děkuju. Ahoj.